přichází okamžik celé dnešní slavnosti, kdy ten vinný kmen, kterým je pro nás Ježíš Kristus, díky tomu Ježíšovu zmrtvýchvstání bude naroubován do kmene. Andrej a Eva Magdaléna, já tě ctím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu, dal ti život z vody a z Ducha Svatého, přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomagal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze proroka a krále označuje posvátným olejem tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Také my pokropení vodou a potom naše sestra přijme také svátost buzmování. Bratři a sestry, skrze křest dal všemohoucí Bůh Otec této naší sestře život věčný. Modleme se, aby jí dal plnost svého svatého ducha, aby jí svým duchem pomáhal a potvrdil její poslání, jako pomáhal a potvrdil svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Všemohoucí Bože Otče, našeho Pána Ježíše Krista, ty zdal ve křtu této své služebnici odpuštění hříchů a život věčný. Sešli na ní svého ducha utěšitele a dej jí ducha moudrosti a rozumu, ducha rady a síly, ducha poznání a lásky a naplní duchem bázně před tebou, skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen.